Nazdar lidi, já vás vítám u nového videa. Jelikož je venku vítr a já nevím, jak byste slyšeli, tak se pojďte podívat, jakou kravinu Kyborg zase udělal. Kyborg totiž koupil další auto. No, a tady vidíte druhý auto, který mám. Mimo tamhle Felicie. Je to čtyřková Fiesta za moc pěkný peníze, která mě stála, prosím pěkně, 6 000 korun. Tady máme jednu vadu na kráse takovou lehčí, to samé je i vepředu v blatníku. Oloupaný lak. Máme ještě technickou dokonce. Jediný, na co si furt nemůžu tak nějak zvyknout, je otvírání víčka nádrže na levé straně. Teď si ukážeme interiér a pak si poslechneme motor. No, tady vidíte originál interiér. Tamhle je jediná vada a to je odlupující se tapec, ale to nám nevadí. Jinak musím pochválit, tady obrovský místo pro spolujezdce. Tady to rádio, to je hrozná kravina. Když jsem auto koupil, rádio bylo zablokovaný. Což můžete, jak teď můžete vidět, není už. Jediný takový nelogický je 5místný tachometr, takže já nevím, jestli to má na to 79 645 nebo 179 645. Ještě teda jednu věc musím pochválit, a to je to, že většina Fordů v té době začínala mít zámek kapoty vepředu, což tady není. Tady je ještě pod volantem. Jinak tady můžete vidět motor, trošku nám cvaká, ale to nám úplně nevadí. 1,25 zetek. Je to celkově v pořádku to auto. Tady nám samozřejmě chybí kryt, ale to je úplně jedno. Jinak, co se ještě muselo udělat po koupi, tak byl vonovec a zadní dílový fokus. Fiesta aktuálně nepotřebuje žádný servis, krom ruční brzdy, která by trošku se řídit chtěla. Jenom takový menší dodatek. Fiesta má klimatizaci. A to už bude opravdu všechno, takže se mějte, čusé se zatím zdarit.